Letná, stejně jako ostatní sídliště v Mimoni, prochází velkou rekonstrukcí. Původně se mluvilo o tom, že rekonstrukce bude 3, případně 2letá, podle slov starosty se ale aktuálně zrychluje. Zde na Letné vedle zvláštní školy, vedle Jiskry a vlastně tady za tím domem se opravily se chodníky, silnice a parkovací místa, kde stály v podstatě auta celou dobu, ale oni tam byla vystavená tráva, která byla zpevněna kamením, různýma drtěma, někde byla i dlažba různě za těch 60 let, jak to každý udělal si tady. Takže se to v podstatě dalo do nějakého stádia, aby se to opravilo, aby lidi nestáli všude na trávě tady. Já jsem šťastná, že tady zůstaly nějaké ty stromy, což je úžasný, ano, protože lidi nevědí, co chtějí. Moc se mi to líbí, je to krásný, protože jsem vozím obědy z bufetu. Opravil se chodník dolů ke garážím zde ještě, tam se ještě opraví schody a tady se udělali v podstatě zatravňovací dlaždice a silnice jsou zde opravené, místo asfaltu se teda dala dlažba, protože ta dlažba opravdu klisí tím, když praskne kanalizace nebo voda, tak je to lepší než ten asfalt, protože v asfaltu se to vyřezá, už to nikdy nedokáže teda do stejného stavu. Bude to takhle dělané po celém městě. Pravdou je, že sídliště není ještě zcela dokončeno. Kde se tedy bude pokračovat? Teďka v půlce srpna má přijít firma SVS a ta začne kopat od Gimplu vodu a kanalizaci a měla by skončit někdy na konci listopadu, takže měsíc před Vánocem a to tam bude rozkopané, ale bude to uděláno tak, aby tam lidi přijeli, my tam nebudeme kopat dál, počkáme na leden až, leden únor a začneme kopat my a opravovat tu silnici a chodníky a parkovací místa tam. Jak to vypadá teď, jaký je termín dokončení? No vypadá to o něco lépe, protože zde už jsme kanalizaci udělali, to byly kanalizační vpusti v tomto místě, na druhé straně u Jiskry už jsme udělali kanalizaci, co jsme měli tam na povolení k Jiskře, a zároveň se tam měnily kanalizační šachty v těch místech, protože to jsme udělali za firmu SVS, která nám to proplatí následně, protože jsme nechtěli čekat, než oni nastoupí a začnou to kopat, takže jsme začali v podstatě za ně to uděláme, oni nám to jenom proplatí, to je tohleto místo a to druhé, proto zde už tyto místa mohly být hotové. Firma, která začne letos kopat od gymnázia, zároveň se bude snažit od příštího roku únor, záleží podle zimy, klidně začnou i v lednu, když bude mírná zima, tak začnou kopat v podstatě tu část od konce Letné, jak je MKO, tak tam se to rozkope směrem k domečku a to je druhá etapa a ten rok chtějí stihnout ještě udělat tu etapu poslední a to je od zvláštní školy směrem k obchodu, takže to by mělo být také hotové. Město Mimoň by mělo stihnout příští rok teda dodělat doopravit od gymnázia, celou tu silnici a komunikaci a s těma chodníkama a zbytek stihnout tam od MK. A zbylou záležitost oni stejně dodělají až na konci roku od té zvláštní školy k tomu obchodu, takže se to zrychlilo minimálně o půl roku, protože další rok už to město jakoby dodělá. Uvidíme, kolik to budeme soutěžit, teď to soutěžíme ty ceny, se bude soutěžit první etapa, druhá a pak následně třetí, tak uvidíme, za kolik ještě peněz to vysoutěžíme. Ale vypadá to, že se to zrychlilo minimálně pomalu o rok.